host Rádia Ponte Records. Dnešním hostem na Rádiu Ponte Records je kapela Deviant. Tak se nám představte. Ahoj, já se jmenuji Ondra, jsem takovej, asi bych řekl, zakladatel kapely, takže jsem takovej z nich nejstarší a nejrozumější, i když teda tomu moc chlapi nevěří. No a co bych řekl ke kapele? Kapela vznikla v roce asi 99, tím, že jsme se sešli na učňáku s tehdejším bubeníkem Lukášem. No, tak nějak slovo dalo slovo, koupili se bicí aparáty, sali jsme kytaristu a šli jsme hrát. No, jak jsem koukal na Benzonu, tak vy jste měli poměrně dost členů, už prošlo jakoby Deviant. No, tak jako ty členové se točí. Je tam jeden vedoucí samozřejmě, ten tomu všemu šéfuje a ten vždycky říká, tak ty jdeš pryč. A ty, no, tak je to nebylo. Chytíš člena a hrajete půl roku, pak řekne, hele, abych chtěl hrát něco tvrdšího, nebo chci hrát tu blatanku, jo, takže kam to nemá pak cenu hrotit přes koleno. A dneska, když stylově, tak nějak, abychom vás zařadili, tak jak jste na tom? Jo, nazval bych to nějakým takovým asi hard rockem s prvkama metalu možná. Nechtěl bych to nějak škatulkovat, no. V každý písničce se najde něco. Jak jste na tom s nahrávkami? No, teď doděláváme CDčko akorát. To znamená, teď jsme ve studiu Ponte Records, kde právě dotáčíte novou desku. Oficiální desku. A už víte, jak se bude jmenovat? No, už jsem to já, se to bude jmenovat. Brně, a to je koliká ta nahrávka? Tohle je, když to vemu, první oficiální a předtím byly tři takový demíčka. A měl to nějaký ohlas? Už jakoby nahrávky, už to koluje mezi lidma, recenze scháníte a jste taková kapela, která vždycky rozesílá, vždycky ve chvíli, kdy se něco nahraje, tak hned se to rozešle všude, kde to jde. No, to spíš ani jsme nějak moc nerozesílali. Je teda právě jsme natočili videoklip v létě pro televizi přímo, pro Ústeckou, jo, což nám teda hodně taky pomohlo, jo, že se pak rozjeli hodně koncertů, jsme odehráli, ale jinak jako zatím jsme nic moc jako nepodnikli takhle, no. Takže teď to chystáte až s novou deskou. No, máme manažerku teda novou, nebo staronovou už půl roku asi. Takže ta vlastně chystá teď koncerty, už to všechno domlouvá. Ještě jedna věc mě taky zajímá, jaký region vy zasahujete nějakým způsobem, nebo kde nejčastěji hrajete? No, řekl bych celý jakoby severní Čechy, hráli jsme teď Jihlavu, Prahu. A domovská scéna je vaše kde? No, Teplice, ale spíš Most, protože kytaristé jsou takový aktivní. No, já jsem koukal, že vy jste taky každý skoro z jiného města. Jsme, no, jsme, no. Tam je někdo z Mostu, někdo z nějaký Litoměřice. Ne, Jiřetín. Jiřetín. To snad ani není na mapě teda, pardon. No, teď už ještě chvíli to vydrží, tam jako mám taky pocit. No a vlastně z jádru jel z Teplic, no. Takže teplická kapela, ale samozřejmě se snažíte nějakým způsobem obsáhnout. No, jsou tam takový ty přišmendrálci sokolí. Máte nějakou spřízněnou kapelu, ze kterou rádi hrajete? No, teď rozjíždíme to se synama Výčepu. O tří sester taková odnož. Jasně. S Františkem Sahulou. No, nebo Štíkem. Jasně. Takže to je... s těma ty rozjíždíme spolupráci, jinak hrajeme takhle různě s kapelama. Máme samozřejmě nějaký kapely, s kterýma Sotury z Děčína třeba, Výborní kluci, Mladý metaláci. No, nebo teď jsme byli v Jihlavě s Bad Joker Scream z Ostravy kluci, taky pohodáři, perfektní. A Jetstream, místní Hlaváci, taky perfektní kluci. Ty říkáš severní Čechy a přitom vyskočili s kapelama jako super z druhého konce republiky. Tak to je hezký. Kolik tak během roku odehrajete koncertů? 30, 40, plus minus. Nevím to přesně. No, to znamená, že tak, já nevím, 2-3 koncerty měsíčně určitě. 2-3 měsíčně, no. Pak někdy 7 a to už je pak vrchol. To už pak padáme na hubu všichni. No a když jsme tak říkali, jako nějaký hard rock trošku, metal trošku no. A tohle, co je vaše publikum, jakoby, nebo radši máte třeba takový punkovější akce, nebo radši takový ty metalovější a tak? Takhle to asi na škatulku, máme to jedno. Hlavně, to že se lidi baví, je pohoda. To jasný. A to jde. Kdo vás pozve, tak tam dojedete. No super, moc děkuju. Ahoj, já jsem Ondra z kapely Deviant a chtěl bych pozdravit tímto všechny posluchače Rádia Ponte Records. Je ten při nádherné chvíle, vodní kámen, to je první ten.
kvality. Já nemám hlavně blibli, z toho chytám debku, hlopostí plnou lepku. Já nemám hlavně blibli, já už mi dejte pokoj, já nejsem žádnej blb.